Čus, čus lidi, vítám se Pera Pit u dalšího videa, tentokrát z hry Kerbal Space Program. Dneska si zkusíme vyletět se dvěma raketami, které jsem vytvořil. Takže se přepneme na ver. Takže doufám, že to moc neřve. Ta hra se to hodně řve. Takže, mám tady na zkoušení Corder 1 a Corder 3. Corder 2 nějak nefunguje. Pořád se mě rozpadává tady to. Takže si dám Corder 1 a load. Tady ten Corder 1. Vidíte, že moc neváží. Je to spíše taková... Je to taková malá raketa, která má dopravit jedno krbík na běžnou brahu a zpátky. Je vybaveno taky tím, aby krbík mohl pracovat i venku. Potom tryskami, který dodělají to běžnou dráhu, takže tady ten tank spadne, schoří atmosféře, zatímco tady ten hezky bude kroužit. Snažil jsem se jít z raket, jako je Delta 4 a Ares 1. Takže, a my jdeme to zkusit. Jinak hraju na Vlado Porto svým serveru. Takže, jdeme na launch. Sakra. Zapomněl jsem, že když... Že to je. Všechny detaily mám nastavený na minimum. Jediné větrnostní podmínky mám nastavený na normál, ale jinak ostatní mám na minimum a stejně se to celkem. Ale to optimalizace je potřeba. Takže mám tady asi 5 chat. To je půjčku. Takže, tady to skrýváme sem. Takže. A začneme odpočet. Takže, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, hlavní motor běží, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, a teď. Start proběhl bez potíží. Nevím, co bych měl říct. Snad jen to, že... jestli tady s tímto... Tady... To verzi rakety dokážete zakotvit na nějakou stanici vesmíru, tak jste dobrý. Takže, zpravení na vás. Nevím, co bych měl říct, tak jenom to, že jsem nenatáčel za prvé proto, protože jsem neměl čas a za druhý, protože jsem neměl tu náladu, když jsem měl čas. Nějak se to otáčí, prostě já to nějak takhle otočím a potom prostě to nějak vyjde. Používám potom Orbital Operations. Tam si dám cerku a prostě měl pruh, protože bych to normálně asi nezvládl. Tak první roze 3, 2, 1, 0.
1-1-0. Teď. Zážek za 5, 4, 3, 2, 1, 0. Teď. Perfektní. Probrant. Proč se nepoužil tady to nechte na startu? Protože to bere Orbit a ne Surf Friends. Teďka nevím, já vždycky dělám tady to, protože vždycky... Nevím, jak mám tom potom sem, protože tady to takto potom se mi zdá, že ubíhá nějakou zpomalu. Tak se mně zdá, že jsem měl dobře. Takže vždycky, takže dáme nějakých... ...70 km. Hraje nám hudba. Safra, doufám, že mě to bude stačit. Vypadá to, že ne. Tak na to jsou tyto 4 motůrky. Tak. Nevím, jestli něco vidíte. Tak. První se otevřeme solární panely. To tam. Tady to. Žebřík. A nakonec vypneme tyto motory, protože už nebudeme potřebovat. Nevím proč je použiju, když můžu použít tenhle ten prostředně, ale prostě... Mně se to takhle víc líbí. Můžeme vidět. Krásně se nám to zarovnalo. Nevím, jestli bude přistání, no přistání vzhledem k tomu, kolik mám místa, co mě moc nechce dělat, takže Eva. Halo. Světla. RCS trysky. Má to RCS trysky, které mám na dokování, ale myslím, že na normální mise asi používat nebudu. Zbytečně to zatěžuje raketu. No i když. Moc ne. Takže se můžete kouknout, že raketa je celkem stabilní. Zkoušel jsem to udělat přesně tady to větší verzi. Rozsypalo se mě to redka. A to plachá, to se mi z toho boosteru dalo. Místo těch raket na tuhé pohonné látky jsem dal na kapelné pohonné látky. Tak, teď dáme Space Center a jdeme na Corder 3. Který je podle, který vypadá tak trošku jako Delta 2. Taky je to má oblíbená raketa. A taky má takovouhle tyto funkčnosti. Škoda, že není tady segmentace po 9, tak dobře by se mě to dělal. Takže první odstartuje Delta 2. Prostě první všechny. Potom se odhodí tyto 3, následně tyto 3. Proč ne všechny najednou? Protože by se loď začala rotovat kolem své osy a to by celkem dále. Jakmile by se to rohořilo, oddělil by se první stupeň a vyšel
až aby rok se druhý stupeň. Ten nejdřív zarovná oběžnou dráhu a dále a potom, až bude v dobrým úhlu, tak to vyletí na třetí. Tak to vyletí dál. Ale a potom tu mám počkat, to jsem si vzal špon, no tak to je jedno. To je jedno. Vyšleme něco do vesmíru. Tak třeba, třeba. Co bychom tak mohli vypustit vlastně. Vím co. Uděláme si jednoduchý průb. Takový jednoduchý, který bude vypadat jako Voyager. Dáme si... Tady ten. Počkat, tady ten se nám nebude hodit. Dáme New. Takže bude se nám hodit tenhle ten. Bude nám stačit. Tady ten. Tak. Dáme sem. Dáme sem. A na se to nezdobí to. Takže, vysvěc, ano, vysvěc. Počkat, jak to může odstart? Počkat. Dáme new. A dáme si tento, jo. Posléze si sem dáme tady ten. Tak. Dále si sem dáme nejde. Takže dáme dvě baterky. A tak. Tady to. Tak. Sem dáme solární panely. Ty jsou tady. Už něco hledám. Ty jsou tady. Já tady. Tak. Tak. Super. Sup. Stůl na to, ne. Počkat. Stůl na to, udělám to manuálně. Takže, ale jsem si všiml, že mě tady chybí tady to. Tak.
potom... Kdyby náhodou došel... Kdyby náhodou došel... Nebylo by slunce tak silné, tak použijeme... Ne, tyto. Já to chci něco uměřit, protože jinak ten... Ta raketa letí a jednoho směru a to je celkem na nic. Dále. Teploměr. Teploměr, no ty co tak slabí, že mají tak malou váhu, že ani nějak nedělám souměr, ne. Tady tu krabičku. Mně se zdá, že tady to je takový moc velký. Tak. Potom si dám ještě tak tyto návody. Takže potom si tady to dám. Ještě elektrický motor, ten máme tady. Jo. A potom sem dám ještě dekapor. Spíše adaptér. Adaptuje se. Sem dám. Jeden, dva, a i když jeden by nás teoreticky stačil. My tak ty jednu potřebu. Tak, teďka dám... Koder 3, select. Teďka se to zase sakne, tak a máme. A máme deltu 2, teda Koder 2, plné své krásy. Tady když vidím, že je to tady takhle, tak to vezmu pryč, protože je to na nic. Tak, je to tady takhle na nic, takže to ani nebudu používat. Tak a měl by to... Testoval jsem Hermes Deep Space Probe a ten... Vyčkat, kolik váží. To zjistíme. Dáme něco tak. 71 cech. Tak nějakých půl tuny. Nevím, kolik to celý váží, počkat. Ale tam ten prův s tímto štítem, který mimochodem váží kolik. Zase rebelní časové. Tak. No to je jedno, ale prostě taky něco váží. A potom ještě s tímhle tím. To je jedno. Tak mě to vyšlo na nějak, na jeden orbit, na nějak, nevím na kolik, ale bylo to nějak tak 2 až 3x dále, než byla planetka ELO. Dáme si... Deep Space Probe. A launch. Takže nevím, ale to je celkem rychlý, trvalo to nejpomně, takže jsme tady. Kdy to tež budeme potřebovat, tady potřebujeme tady to. Tak. Safran, doufám, že jsem to nějak připevnil. Safran, já jsem tady to netestoval. Tak, lepší promo je už.
tak přemýšlel jsem před natáčením let's play, že cestou poletím na kolo Joelu, nebo čekal jsem to 100%. Ale tak skutek utek. Přemýšlím, že to tady vůbec nebude. Říkal jsem, že když je to, to vůbec nebude. Nejde. To tady. No prdel, jaka to tam nemůžu. Ups. Tak to tam nemůžu ani dát. Já jsem to potentoval. Tam je new. Já jsem říct new. Jen doufám, že mě nějaké místo zbyde na renderaci, protože nevím kolik to je. No tady to se mě zrovna vakrát nebo nechce. No tak dobře, tak to dáme. Teď mě začalo bolet oko. To je neskutečně. Asi ta kyselina oxidovodíková. Jestli jste tady tu sloučeninu neslyšeli, tak to je voda. A kvůli ty bolesti jsem se trefil přesně vedle. Je to bolest. To je bolest, to je bolest. Člověče, nic se nevědím. Jinak. Já, kdyby něco, tak já hraju na tady tom serveru jenom kvůli tomu důvodu, že to stejně jako single player až na to, že se tu můžu povídat s ostatním. Oh. Proč já vždycky klikám vedle? No tak. Musím si dávat pozor. Musím si dávat pozor. Tolik místa nemám, abych to tady takhle failil. Výhoda této sondy. Nepotřebu k tomu. Koridor 3. Ale zjistil jsem, že tady to jednodušší. Proč používat něco, co je složitější. Rázeně by to mělo víc držet. Tady to dáme mezi tyto dva. Dále, co jsem chtěl ještě zlepšit? Snížit, no tak snížovat to nebudu, protože tady je o pár, tady je o trošilinku menší tlak. Jinak jsem chtěl ještě udělat tady to, ať tam drží všechno. Používám tady to.
editora ti udělám takhle, aby z jednoho prostě důvodu, aby to neletělo na stranu. Tak, teď to má. Teď to má být. Dáme lunch. Uvidíme, jak to bude. Půjde. Jinak mám tady sníkrsku, na kterou mám banán, kiwi a červené hrozny. Jak je vím, i ze šlupka to, protože nám jednou před několika lety paní vychovatelka řekla, ať to jímeš ze šlupkou, že je to drahý. Já jsem si to vzal a zachutnal mi to. Tak já jsem celý na šlupky z toho, když tu kudíčku nemůžu sníst. Toto je moje třetí A letíme, že to nějak vládne. Teď to už je klidnější. Co to bylo za zvuk? To je jedno, ale v každém případě jsem ztratil celkem hodně velkou rychlost tady tou blbostí. No to je jedno, zapem zrekujeme a máme ještě co dost paliva k doboru. No dost, no to dost není. Za chvilku se má udělat orbit a to je čas pro grant. Já teď. Super. Teďka přemýšlím, že jednu sondu vypustím tam, jakoby dolů nebo nahoru spíše. Ano, jsem se díval, normálně nějaký ty sondy letí hnedka mimo sluneční soustavu, tady to jsem se i díval celkem, že tak rychle neletěla. A mrška jedna. 56, 57. No a kdybych uměl lépe jezdit, tak letět, tak bych si pomohl Jupiterem. Tak teďka jdeme na... Jdeme na ten zarovnávací manévr. Tak oddělení štítu. Jak vidíme, první stupeň hoří celkem dlouho. Konečně jsem zvládl napodobit tu Delta 2. I když mě celkem překvapilo, kolik Delta 2, jak velká Delta 2 nádrž na vodík.
dále auta takhle. Ať to je rychlejší. Trošku se to laguje, ale my to vydržíme. Tak. Teďka máme přesně kruhovou dráhu. Uděláme zastávku a teďka poletíme. Tady to můžeme vypnout, protože to je potřeba. Tady dáme proud rant. Očkáme chvilku. To je hodně málo ty. No. Druhý zážek. A letíme pryč z kerbu. Jak vidíte, tak to roste celkem rychle. I když to je makro. Tady vidíte tu sondu. Přemýšlím, že bych si mohl pomoct. Potom bych mohl si pomoct Minusem. Potom bych si mohl pomoct Dunou. Potom bych si mohl tím Joel pomoct. A ono to vypadá i na EOO. Tam je důležitý, aby ta raketa letěla přímo někam tam a ne tam. Potom by tak akorát zpomaloval. Což mi připomíná, že bych měl letět tak jakoby tady takhle tam zpomalit čas. Tak. Připravte se. Za chvilku bude rotace a potom rotační zrychlení. Safraňák, to asi nevíde. A začneme s rotací. Teďka to všechno musí jít. Dáme off, tady to už nebudeme potřebovat. Safra, nějak to rotu. Safra, já jsem zapomněl, že... Když vypnu Magic, tak musím vypnout ještě tady to. No nevadí, tak to uděláme. Co to není, jak se to lagu. Snížit to. To je důvod rotace. No tak to aspoň máme uměle. Tak.
Tak, teď tam bude dlouhý zážer, který má pomoc. To už je po druhý, co mě ta rotace se zážehem nevyšla. Sedm na rotaci. Safranace, to moc laguje. A já řeknu proč, má málo místa. A to rychle se radši vypadá. Dám tohto. A tak to moc nejde. Alt, je to jenom testovací subjekt. I když bacha, tak to sunda měla složit na na rakety těžké pou na sondy těžké maximálně 3 tuny, které má měla dopravit jen tak na Mars. A tady to vypadá, že přesně tyto sondy v klidu vyletí i na Joule. A to pozor, a to teďka mám jenom něco v jednu třetinu toho pryč. Tak přijde ještě druhá třetina, třetí třetina, takže to jde tak na stejno. A člověče, když jsem dříve zřešil, tak to nějak rychleji šlo. No to je jedno. Jinak, všechny tyto rakety dělám kvůli, ne kvůli tomu, jen tak pro závole, hlavně kvůli tomu, aby prostě měl na různé náklady, různé rakety prostě. Je jednodušší nějakou raketu vytvořit, zjistit její maximální nosnost a potom s ní létat a než u každý ty rakety vytvářet novou a novou tu. Novou a novou raketu. A co tady to sonda v klidu může zakotvit i na ELO. Tady samozřejmě je nic, tady to poslední jedeme na poslední. A vzhledem k tomu, kolik zrychlujeme, tak to je v pohodě. Tak co? Dáme 5000 metrů za sekundu. Přitom úniková rychlost ze země je 11 000 metrů za sekundu, což je 11 kilometrů.
začneme zase s rotací. Akože sa to bude otáčo. Tady sa to bude lagovať, pretože tých... Nevím, je to takhle přes SAS. Pro teďka to potom... To potom je se sekanější. Ne, tak jenom těkneš. A jatky máme odbyt samozřejmě, že ne. Pryč ze sluneční soustavy. Safra. Tam Safra to bylo nějaký... O trojnásobek více. A ta pozor, to jsem byl u posledního segmentu partu o půl tuny lehčí. Od startní nějak nevyšel, potom se nějak ta blbost s tím obracením, potom ještě to zarovnávání, prostě zarovnávání, to se žralo celkem hodně moc. Jinak aspoň, že budu aspoň že nějak takový, no víš, jak vidíš, nedá se na to kliknout. Tady ta sonda může být tak dlouho, nepotřebuje žádnou extrinu, nic. Prostě jenom letím, prostě paráda. Takhle vidím svoji. Já radši používám na tyto mise dlouho a mise separaty, který to teda dekou. No já teďka nevím, jak je bez... Teďka nevím, jak, co je co, jako jinak se to jmenuje, mě se ty pojmy pletou, ale tak prostě. Tak. Prostě já radši používám to, co tu loď vystřelí. Jinak tohle to už je všechno. Odmlčí se k vám super pik, zrychlo se sondou, která co nevidět, uletí pryč z Kerbalu a bude obíhat okolo Kerbalu. No tak já nevím, jak Kerbal a Kerbal, ne, Kerbin a Kerbal, jo. Okolo Kerbalu. Jako nic. Tak tady to je všechno. Doufám, že jsem tady to video líbilo. Spíše nedoufám. Spíše myslím, že se vám to bude video vzdálo moc nudný. Pokud se vám ale přesto líbilo, budu rád za každý palec nahoru. Pokud se vám líbí všechny mé videa, nezapomeňte dát odběr. Mě s tím uděláte radost. A pokud se vám video nelíbilo, dejte pás dolů a napište proč. Samozřejmě, že nepište, že jste se nudil, to je jediná věc, kterou vím. A poslední. A tak čau dalšího videu, který ho nevím, jaký bude. Takže. Plus 4 hodiny. Válku ještě. Takže, tak jo. Takže, čau.